Ahoj děti. Podíváme se na stranu nadepsanou číslem 2, prázdný kruh. Podíváme se do prvního cvičení. přečteme si zadání. Napiš. No, než budeme psát, tak se podíváme, co zde máme. Máme zde dvojku, číslici 2 a hodiny, kde velká ručička ukazuje nahoru, ale malá ukazuje na tu dvojku. Takže na těchto hodinách jsou dvě hodiny. Jak se číslice dvě píše? Začneme jako vždy na značce přikázaný směr. Ta nám ukáže, kam máme začít, jakým směrem. Napíšeme hlavičku, šik dolů, tam se zastavíme, tam musí být špička a pokračujeme rovně a stop, tam už je zákaz. Takže ještě jednou, Hlavička šikmo dolů zastavit a rovně. A vy si to také několikrát vyzkoušejte. Tak, a už umíte psát číslici dvě, dvojku.